Rok 2020 byl v mnoha ohledech náročný. Nejinak tomu bylo v případě páté městské části. I ta se stejně jako my všichni musela vypořádat s pandemií koronaviru. I přesto se vedení radnice podařilo realizovat hned několik zásadních bodů. Myslím, že se nám podařilo na Praze 5 posunout mnoho věcí, a to jak územních věcí, kdy jsme otevřeli nebo zahájili vlastně výstavbu nové čtvrti Smíchov City, ale byly schváleny i studie, proměna Motolského údolí nebo nový Barrandov. Takže navzdory té situaci si myslím, že se těch věcí, které se povedly, vlastně nakonec urodilo hodně. Otevřít se podařilo také nové prostory pro volnočasové aktivity, které mohou obyvatelé Prahy 5 využívat. Je to třeba kulturní centrum Záhorského na Barrandově, nebo je to již nedávno otevřený kostel Krista Spasitele také na Barrandově, který se vlastně stane takovým komunitním společenským centrem. Ale je to třeba i hřiště, plážové hřiště v Jinonicích. A jaké jsou plány městské části na rok 2021, zejména dokončení již běžících investičních akcí, ale také zahájení realizace nových projektů. Kulturní centrum Poštovka, které bychom chtěli v příští roce zrealizovat, ale takových akcí je mnoho, souvisí i třeba s našimi školami mateřskými, základními, takže určitě investovat, samozřejmě reagovat na situaci, která bude rozumně vyhodnocovat situaci, tím myslím i efektivně, ekonomicky, tak aby Praha 5 stagnovala, aby se dál rozvíjela a bylo to všechno vlastně ve prospěch našich občanů. Nezbývá než popřát městské části do roku 2021 mnoho sil a ať se vše naplánované podaří zrealizovat. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.